Ok, čau, tady Kamil, jsem tady s borcama. Zdár, Matěj. Kau, Štěpí. Já jsem Luky. A dneska jsme na takovýhle veliký louce. A dneska budeme stanovat, tady máme... A to jsi kámo. Tady máme, kámo, nějaký prostě věci. A teďka jdeme, kámo, složit stan. Takže zapínám, kámo, asi timelapse a jdeme na to. Takže jo, kámo, tady děláme takovou cestu, aby jsme se vlastně mohli dostat k vodě. A také i ke dřevu, kámo, to mi tady dělá takovou husou cestu. Takže pohoda. Tam je teďka ještě pán s Lukášem, teďka šli pro dřevo. To se krvá, že pohoda. Tady máme, kámo, už stan. Takhle se někam prostě projdeš. Matějovi boty, ty krásy, já to nechci moc rozepínat. Můžeš. Ok, bude tady, kámo, bude tady chilluje. A tady, kámo, takhle prostě ty spacáky. Ještě to natočím, kámo, líp z mobilu, protože takhle to je hodně špatně vidět. Tady máme, kámo, takovýhle kyblik. Vlastně v tom rozděláme oheň. Tady máme kanistr na vodu. Tady má to mi takovýhle svůj malý stan, kterým bude spát, protože tam by se už nevešel. Ok, tady teďka Štěpán, kámo, seká. A ok, kámo, teďka vám ještě natočím se z mobilu. Tady, kámo, máme teďka ten stanek, tady jsem kdo to vejdem, že jo? Tady vlastně máme takhle všude věci. Jo, po těch bokách. A tady jsou, kámo, vlastně borci. Tady, kámo, takhle mám prostě jako světlo. Tady vlastně spím já. Takže tak, kámo, to se tady vlastně tak zapnout. A vlastně dolů. A pohoda, to se vlastně, taky to se vlastně zapnout. A tady, kámo, taká bůra stěží. Krásno. Ok, kámo, máme to ready. Teďka teda vlastně dáme dřevo do toho kotlu a půjdeme to, asi si popít nějaký bušty. A jo, kámo, tady mám GoPro. Kámo, mám nůž, ale jako tady zkusím trošku nějak prosekat. Hej ty kopřivy. A jde vlastně malý šmejdy teda. A hledaj ty kopřivy, ty kráso. Tak trošku to zvednu možná vejš. Ty krásu, jak to padá. Je to tam. Yes. Okej, kámo, pustím na tom, jeho mě to nejde. Kámo, čum to, jak ten už je ostrej. Good. Ty kámo, takže teďka rozdělám oheň, už ten dává Štěpán teďka papír. Juch. Pora. Ok, kámo, teďka tady máme sirky, jdem to teda kurče zapálit. Jo, kámo, okay. Jede to? Taky prvně nesmíme zapalovat tady to ještě. Ty krásno. Pora, kámo, už to se tak hoří. Foukni. Ok, teďka nám to trošku začalo už jako hořet. Ale zatím to jako ještě mega čmouří. Ale kámo, pora. Hello, motherfucker. OK, kámo, takže tam teďka krásně oheň tady rozhořel. A teďka, kámo, dáme to nějaký brikety a začneme opíkat. Teďka jsme to nasypali brikety. Je to moc?
Zatím to jakože hoří, jo, jako pora. Ok, kámo, takže máme bursty na tom, na rožní, kámo, a valíme. To bude ono, to sežereš. Pora. Ne, to ještě není bury, fakt to ještě nebude. Já bych ho otočil právě, že ještě na druhou stranu. Jo, ještě ho otoč znova. Ne, nech je, nech je, nech je. Ať nepropadnou. Porcika jsme pochálkovali tady burstíky na tomhle tom grilu, tak jsme ho, kámo, zalili. A schováme si ještě nějaký brikety na ráno, protože si ještě pogrilujeme nějaký dohlíček. Tak jsou borci tamhle někde zadu. Jo, nevím, co tam kámo dělají. A jo kámo, tak jsem perfektně nachalkovaný, takže za, kámo spát ještě nepůjdem. Ale všude kámo lítají muchy, takže nějaký replanty na sebe musíme nahodit. Ok, takže už je něco kolem 9 hodiny. My tady teďka už jako chillujeme, borci teďka ve stanu 2. A tak kámo prostě, pohodička. Hej, teďka vlastně to jsem říkal, že na jezení. Jo kámo, jsou frajeři ještě. Tady týpek něco ořezával. Už je 8:30, takže za chvilku kámo vlastně dostanu a budem ten kámo asi prostě jen tak jako zatím ležet, než prostě budem spát. Ale teďka začínají hodně jakože šípat komáři a tak, takže já bych prostě už byl někde skovaný. What the fuck kámo, co za obraz kvalitu. Jakože je fakt dost šero, takže ta kvalita je prostě horší, no ale jo, pohoda celkem. Takže jo kámo, teďka tady trošku nějak za sebe zkouším svítit baterkou. Už je, wait what? Už je 9:45 a my půjdeme teda za chvíli asi spat. Jenom prostě. Jaká jsou tamhle borci vlastně už dostanu. Já teďka půjdu za nima kámo a asi budeme slípovat, takže tak. Ještě vám natočím jaký video ze stanu a pokaž si jakože čau ráno, takže jo. Ok, teďka se tady kámo ve stanu a tyhokrát se asi budeme spat. Tom je kámo teďka tamhle zvenku. Není ve svým stanu. Tam mám taky osvětílko kámo nahoře. Dobrou borci. Teďka vám teda řeknu, co se všechno vlastně tu noc stalo. Tak vlastně asi nejvíc z toho naspal vlastně Štěpán s Matějem, nějaký vlastně 3 hodiny. Vlastně Tomáš s Lukášem tak spali asi 30 minut možná i míň. Jo, a já jsem vlastně nenaspal nic, prostě jakože ani minutu. Takže co se týče spaní, tak to byla moje nejhorší noc v životě. Během noci, kolem 1:30 ráno, jsem já a Tomi z lesa naproti slyšeli řvát jakoby srnce. A jakože divím se, že to neslyšeli ostatní, protože to bylo jakože fakt mega nahlas. A to mohlo být tak kolem jakože asi 20 metrů od stanu, jo, takže jako bylo to blízko, ale fakt divím se, že to prostě neslyšeli, že je jako to, že prostě spali. A vlastně ještě během noci, tak Lukáš se prostě z ničeho nic posadil a začal mi jako na mě říkat, nebo prostě začal křičet, jakože pojď ven, jo. A hnedka si prostě lehnul, jo. Nebo třeba taky říkal, jakože zasni kámo, jo, já jdem prostě spát, jo. A tohle vlastně jsem mu řekl ráno, že tohle se vlastně říkal a on prostě o ničem nevěděl, jo. Takže on vlastně mluvil ze spaní. Což bylo celkem jakoby děsivý. Asi kolem 3:00 ráno za náma musel dostanu Tomáš, protože on spal vlastně v předsínce, tam vlastně u toho stanu. A tam prostě byla strašná zima, takže on vlastně musel za náma, aby mu prostě bylo teplo, protože on vlastně spal jenom v trentlách. A byl jakože fakt strašně promrzlej. No a co bylo ještě jakoby taky divný ještě, tak asi kolem snad 3:45 ráno, tak zase řvali ti srnci, jo, ale byli jakože fakt vorozdál a jakože byli fakt méně slyšet, jo, takže to už jsem slyšel jakoby jediný já. No a pak jak jsme se vlastně zbudili, kolem vlastně 4:00 ráno, tak začalo vlastně ze stanu prokapávat voda, jo. Ono to bylo spíš jako způsobený tím, že my jsme tam vlastně byli, počkej, nás tam vlastně bylo 5, jo, a on se vlastně jakoby zadejchal. Takže se vlastně by jakoby se orosil ten vršek, takže by vlastně začala ta voda prokapávat. A taky hlavně, že venku byla strašná rosa, jo, takže z ničeho nic prostě začalo na Štěpána normálně jakože kapat voda, jo. Takže takovou spršku dostal. A taky bych chtěl vlastně poděkovat Lince bezpečí, protože teďka vám tady pustím takový hovor, nebo vlastně 2 hovory. Jsem s nimi vlastně volal a oni mi popřáli dobrou noc, takže děkuju moc. Linko bezpečí, prosím. Dobrou noc. No jako já jdu teďka spát, tak dobrou. Dobrou. Linka bezpečí, prosím. Dobrou noc. Dobrou noc. A taky co bylo jakoby hodně zvláštní, tak vlastně všude lítali letadla. Jakože fakt každou chvilku něco na nebi hučelo. On to vlastně byl nějak ten první týden prázdný, takže se jakoby ani nedivím, jo, že jako hodně lidí asi cestovali do zahraničí.
ale jakože fakt každou chvilku prostě něco na tom nebi hučelo. Takže vlastně jsme se zbudili ve 4 ráno, nás vlastně zbudilo světlo venku, jo, takže jsme už prostě nemohli spát. Vlastně jsme vylezli ven, všude vlastně byla strašná rosa, takže jsme měli hnedka mokrý boty. Ještě jsme si vlastně zapálili táborák, jakoby ohniště v tom kýblíku. A ještě jsme si opekli nějaký rohlíky, co nás byly, a dali jsme si k tomu paštíku nebo sejra. Matěj vlastně potřeboval potom ještě na záchod, ale nějak mu to nešlo, takže se mu jakoby ani nedivím. Tohle teda byla moje první noc ve stanu, vlastně bez rodičů, jenom takhle s kamarádama. Myslím si, že to byla taky jejich první noc, takhle jakoby jenom vlastně nás pět ve stanu. Co se týče jako noci, tak to bylo hrůza, jo, to jako určitě. Ale zase jako tak špatný to nebylo. Jo, jakoby stanovat by jsem šel ještě jakoby taky někdy, jo, sice by jsem, asi by mě sice dlouho přemlouvali, ale taky bych jakože ještě šel, jo, protože to bylo hlavně tím, že jsme prostě měli ten strašně velký stan. A jak jsme to vlastně ráno odnášel, jo, on byl jakože strašně těžký, on třeba třikrát vlastně zvýšil svůj jakoby objem, nebo i objem a i vlastně tíhu, protože byl nasáklý vlastně tou vodou, tou rosou. Takže se úplně špatně odnášel. Takže s nějakým menším stanem bych klidně jakože úplně v pohodě šel. Takže jo, tohle by byl konec tohle videa. Stanování jsme si užili. Jo, jako bylo to v pohodě. Takže pokud se ti tohle video líbilo, tak můžeš zanechat like a dát odběr. Budu si to moc vážit. A zatím se měj a čau.